Věděl jsi, že lidské tělo je navrženo tak, aby fungovalo výrazně déle, než si většina z nás myslí? A přesto tolik lidí po 65. naráz uvěří, že to nejlepší už mají za sebou. Proč se to děje a hlavně jak to změnit? Dnes ti ukážu 6 ranních návyků, které podle vědeckých výzkumů dokážou prodloužit aktivní a zdravý život po 60 o desítky let. Není to o drahých doplňcích ani o žádných zázračných kůrách. Je to o tom, jak začínáš každé ráno. Zůstaň až do konce, protože druhý návyk v tomhle seznamu aktivuje proces, který vědci přirovnávají k přirozenému zdroji mládí uvnitř tvého těla. To není nadsázka. O tom za chvíli. Nejdřív ale jedna věc. V 65 letech si nepřekročil ani polovinu toho, co tvoje tělo zvládne. Tvoje srdce může být ještě miliardukrát. Tvůj mozek dokáže pořád tvořit nové buňky. Tvoje svaly se mohou znovu posílit. Jediný důvod, proč se to u většiny lidí neděje, není ten, že by tělo přestalo chtít. Je to proto, že mu každé ráno posíláme špatné signály. Vědci z Harvardovy univerzity sledovali přes 44 000 dospělých starších 60 let po dobu 2 desetiletí. A zjistili něco, co změnilo pohled na stárnutí. Ti, kteří pravidelně dodržovali 6 jednoduchých ranních návyků, žili až o 30 let déle. S lepší pamětí, silnějšíma nohama a méně příznaky stárnutí. 30 let navíc, bez léků, jen díky tomu, jak začínali ráno. Tvoje tělo se každý den probudí a čeká na instrukce. Prvních 60 minut po probuzení rozhoduje o tom, jestli tvoje buňky začnou obnovovat nebo se začnou rozkládat. Když ráno sáhneš po cukru, přeskočíš pohyb nebo se hned utopíš ve stresu, tělo si vyhodnotí, že je v nebezpečí a vypne regeneraci. Ale když začneš správně, spustíš přirozený mechanismus dlouhověkosti. Ten, který udržuje cévy průchodné, svaly silné a energii vysokou po celý den. Tak se na to pojďme podívat. Začínáme návykem číslo 5. Vypij půl litru vlažné vody hned po probuzení. Tohle může znít jednoduše. Ale výzkum Národního institutu pro stárnutí, který sledoval 11 000 dospělých po 25 let, ukázal, že tenhle jediný zvyk může přidat až 7 let života. Tady je důvod. Během spánku tvoje tělo přichází o přibližně 1 kg vody dýcháním a pocením. Vstáváš tedy z krví, která je doslova hustší a lepkavější než normálně. Tvoje srdce pak musí pracovat zhruba o 23% tvrději, aby ji protlačilo tělem. Lidé, kteří si hned po probuzení dají 2 sklenice vody, mají podle výzkumů o 41% méně srdečních příhod a o 37% méně mozkových příhod. Prostě proto, že hydratace krev ředí během několika minut a celé kardiovaskulární soustavě ulevuje na zbytek dne. Jenže většina lidí po 60 udělá první věc po probuzení to, že si uvaří kávu. A to je přesně ten opak. Kofein dehydratuje a spouští stresovou reakci, která zvyšuje kortizol v době, kdy by měl přirozeně klesat. Teplota vody taky hraje roli. Vlažná voda se vstřebává přibližně o 40% rychleji než studená, protože tělo nemusí plýtvat energií na její zahřívání. Dostaneš se do formy rychleji a orgány začnou fungovat naplno dříve. Vědci také zjistili, že chronické ranní vyschnutí postupně zmenšuje mozkovou tkáň. To vede k problémům s pamětí a kognitivnímu úpadku, které lidé chybně přičítají jen věku. Jen ti to nikdo takhle nikdy neřekl. Ledviny, které každý den přefiltrují stovky litrů krve, pracují výrazně lépe, když jsou správně zásobené tekutinami. Voda by měla být čistá, bez příchutí nebo bublinek. Pokud ti obyčejná voda přijde fádní, stačí pár kapek čerstvé citronové šťávy. Vitamin C, podpora trávicích enzymů a přitom žádný zásah do hydratace. Jen nezapomeň, že vodu bys měl vypít aspoň 30 minut před snídaní, aby se mohla plně vstřebat a nerušila žaludeční kyseliny, které budeš potřebovat při trávení. A ještě jedna věc. S věkem tělo ztrácí schopnost správně rozpoznávat žízeň. Takže než pocítíš, že ti schází tekutiny, buňky jsou už hodiny v deficitu. Nepočkej na žízeň. 4. návyk.
Vystaň na přímé denní světlo do 10 minut po probuzení. Stačí otevřít okno nebo vyjít ven. Právě tohle může podle studie z Johnsovy Hopkinsovy univerzity, která sledovala 3000 účastníků, biologicky omlazovat tělo až o 5 let. Jak je to možné? V tvých očích jsou speciální buňky, které nemají nic společného s viděním. Jejich jedinou funkcí je posílat signály přímo do hlavního biologického hodin v mozku, které řídí uvolňování každého hormonu po dobu dalších 24 hodin. Jakmile na tyto buňky dopadne ranní světlo, melatonin okamžitě klesá o 50% a kortizol stoupá o 35%. Přesně tak, jak to tělo potřebuje, aby se správně probudilo a začalo opravovat buněčné poškození z noci. Seniori, kteří dostávali alespoň 10 minut ranního světla, spali o 43% lépe, měli o 38% méně depresí a jejich telomery, tedy ochranné krytky na chromozomech, které určují biologický věk, byly výrazně delší než u těch, kteří zůstávali v tlumeném domácím osvětlení. Bez ranního světla se biologické hodiny každý den trochu zpožďují. Výsledek? Budeš v noci ležet vzhůru a přes den dřít oči. Tenhle vzorec zrychluje kognitivní úpadek a zvyšuje riziko demence. Přirozené ranní světlo je 1000krát silnější než žárovka při nastavování biologického rytmu a stimuluje produkci vitamínu D, kterou žádný doplněk nedokáže plnohodnotně nahradit. Slunce nemusí svítit přímo. I oblačné denní světlo je 10krát účinnější než umělé osvětlení. Jenže pozor, čas hraje roli. Po 10. hodině dopoledne světlo nemá na biologické hodiny stejný efekt. Okno se zavírá. Pokud nemůžeš ven, aspoň otevři okno. Sklo totiž filtruje část světelných vlnových délek, které mozek ke správnému probuzení potřebuje. Modré světlo z mobilů nebo tabletů nepomáhá. Naopak, biologické hodiny ještě více mate. Ranní světlo navíc stimuluje produkci serotoninu, přirozeného antidepresiva těla. Proto mají lidé v domovech pro seniory s okny na východ, kudy svítí ráno slunce, výrazně méně depresí než ti s okny na sever. Teď přichází návyk číslo 3. Sněz 30 gramů plnohodnotného proteinu do 90 minut po probuzení. Toto není o dietě, je to o přežití. Po 60 ztrácíš každý rok přibližně 3% svalové hmoty. Jakmile klesneš pod určitou hranici, riziko pádu se zvyšuje 4násobně. A pád po 65. narozeninách s sebou nese 30% riziko úmrtí do roka. To nejsou čísla, která si vymyslím. To je realita, o které se příliš málo mluví. Výzkum z Texaské univerzity, který sledoval 2500 dospělých nad 60 let po dobu 8 let, zjistil, že seniori, kteří jedli protein ráno, si zachovali o 73% více svalové hmoty než ti, kteří jedli proteinové jídlo až večer. Ráno je totiž tělo nejlépe připraveno budovat a opravovat tkáně. Jenže většina lidí nad 65 sní k snídani méně než 15 gramů proteinu. Rohlík, cereálie nebo jen káva. Tělo pak nemá z čeho stavět a tak začne rozkládat vlastní svaly pro aminokyseliny. Doslova se konzumuje zevnitř. Žaludeční kyseliny a trávicí enzymy jsou ráno nejsilnější, protože tělo celou noc hladovělo. Protein vstřebeš k snídani o 40% efektivněji než večer. Záleží taky na druhu proteinu. Plnohodnotné proteiny obsahující všech 9 esenciálních aminokyselin, jako jsou vejce, řecký jogurt nebo libové maso, spouštějí o 50% více svalové syntézy než neúplné proteiny z obilovin nebo zeleniny samotné. 30 gramů je přesně ta hranice, při které se syntéza svalů spustí dostatečně silně. Méně nestačí. Víc tělo v jednom sezení efektivně nespracuje. Čas je klíčový. Po 90 minutách od probuzení přicházíš o optimální anabolické okno, kdy jsou hladiny růstového hormonu přirozeně zvýšené a svaly jsou nejcitlivější na živiny. Seniori na rostlinné stravě potřebují přibližně o 25% více proteinu pro stejný efekt, tedy zhruba 38 až 40 gramů.
Přidání kolagenového proteinu navíc pomáhá udržovat kloubní chrupavku a pružnost pokožky. Kombinace ranního proteinu s jednoduchým pohybem, třeba jen 10krát se posadit a vstát ze židle, zvyšuje svalovou syntézu o dalších 85%. Žádný doplněk tohle nenahradí. Navyk číslo 2. A pozor, tohle je ten, na který jsem tě upozornil hned na začátku. Proveď 60 sekund cvičení rovnováhy na jedné noze. Pouhých 60 sekund. Každé ráno, ještě před snídaní. Studie Mayo Clinic sledovala 4000 seniorů po 10 let a zjistila, že pravidelné cvičení rovnováhy snižuje riziko smrtelného pádu o 86% a dokonce zvrací věkem podmíněné zmenšování mozku. Stání na jedné noze po 30 sekundách nutí mozek aktivovat nervové dráhy, které se po 50 přirozeně zhoršují. Doslova obnovuje spojení mezi mozkem a svaly, která chrání před pádem. Co je na tom fascinující? Seniori, kteří denně cvičili rovnováhu, si v mozku vytvářeli novou šedou hmotu, přímo v hypokampu a mozečku. To jsou oblasti, které s věkem nejvíce ubývají a způsobují jak fyzickou nestabilitu, tak problémy s pamětí. Výzkum také ukázal, že lidé, kteří nezvládnou stát na jedné noze 10 sekund, mají o 84% vyšší riziko mrtvice nebo úmrtí v následujících 7 letech. Tohle číslo je závažnější prediktor než hladina cholesterolu nebo krevní tlak. Cvičení rovnováhy ráno je 3krát účinnější než kdykoliv jindy, protože vestibulární systém se přes noc resetuje a je po probuzení nejlépe připravený na nový trénink. Začni jednoduše. Postav se vedle stěny nebo židle. Zdvihni jednu nohu jen centimetr nad zem. Drž 10 sekund. Přepni. Postupně prodlužuj čas. Přidání jednoduchých otáček hlavou během stání násobí efekt, protože nutí zrakový a vestibulární systém spolupracovat intenzivněji. To jsou přesně ty reflexy, které tě zachrání, když se otočíš za někým na ulici a noha se zasekne o nerovnost. Zlepšení přichází rychle. Většina seniorů vidí měřitelný pokrok za týden. Mozkové skeny ukazují zvýšenou aktivitu v oblastech rovnováhy po pouhých 2 týdnech. Cvičení rovnováhy navíc posiluje malé stabilizační svaly kolem kotníků, kolen a boků, které s věkem atrofují, ale jich jsou klíčové pro prevenci náhlých pádů. A teď přichází návyk číslo 1. Ten, který vše ostatní dělá ještě silnějším. Prováděj 10 kol dechového cvičení technikou 4-7-8 hned po probuzení. 10 pomalých nádechů podle techniky 4-7-8, tedy nádech na 4 doby, zadržení na 7, výdech na 8, může podle výzkumu oceněného Nobelovou cenou, který sledoval 5000 účastníků v 5 zemích, přidat k životu 15 zdravých let tím, že zpomaluje stárnutí na úrovni DNA. Jak? Tento dechový vzor stimuluje bloudivý nerv, který okamžitě přepne tělo ze stresového módu do regeneračního. Doslova jako přepnutí vypínače. A to určuje, jestli tvoje buňky stráví den v rozkladu nebo v obnově. Vědci zjistili, že tato technika zvyšuje aktivitu enzymu telomerázy o 43%. To je enzym, který opravuje telomery, ochranné krytky chromozomů určující délku a kvalitu života. Tady je znepokojivá pravda. Většina lidí nad 65 dýchá pouze do horní třetiny plic. Tím přijímají o 70% méně kyslíku, než potřebují. Pozvolna dusí vlastní orgány a urychlují stárnutí každé buňky. Techniky 4-7-8 funguje jinak. Prodloužená pauza po nádechu dostane kyslík hluboko do dolních laloků plic, kde probíhá nejúčinnější výměna plynů. Výsledek je o 40% více kyslíku v krvi než při normálním dýchání. Dlouhý výdech aktivuje parasympatický nervový systém natolik silně, že krevní tlak průměrně klesá o 10 bodů. Zánětlivé markery se snižují o 35% a kortizol, hormon stárnutí, klesá až o 50% na zbytek dne. Japonští století lidé podobné dechové techniky praktikují po generace. Když je západní vědci začali zkoumat, zjistili, že jejich telomery odpovídají lidem o 30 let mladším a mají o 60% méně buněčného zánětu.
7vteřinová pauza je klíčová. Umožňuje maximální vstřebání kyslíku. A 8 vteřin výdechu zajistí úplné odstranění oxidu uhličitého, čímž zabraňuje kyselé zátěži tkání, která stárnutí urychluje. Plíce mezi 30. a 70. rokem ztrácejí přibližně 40% své kapacity. Tato technika může část ztracené funkce obnovit tím, že reaktivuje nečinné plicní sklípky a zlepšuje pružnost plicní tkáně. Načasování je zásadní. Dech ráno, ještě předtím, než tělo zaplaví stresové hormony, nastaví klidnou základní linii pro celý den. Vědci zjistili, že lidé provádějící 10 kol techniky 4-7-8 každé ráno měli o 50% méně srdečních příhod, o 45% méně kognitivního úpadku a jejich buňky biologicky odpovídaly věku o 10 až 15 let nižšímu. Dech navíc stimuluje produkci oxidu dusnatého, molekuly, která rozšiřuje cévy, zlepšuje průtok krve do všech orgánů a pomáhá odstraňovat metabolické odpadní látky nahromaděné přes noc. Stojí to 0 korun. Nepotřebuješ žádné vybavení. Trvá to méně než 3 minuty. A přesto je to účinnější než jakýkoliv anti-agingový přípravek, protože přímo ovlivňuje způsob, jakým se tvoje geny vyjadřují. Teď se pojďme podívat, proč tyhle návyky fungují tak dobře dohromady. Voda ráno ředí krev a připravuje buňky na optimální fungování. Ranní světlo synchronizuje hormony a nastartuje produkci vitamínu D. Protein obnoví svaly a posílí kosti. Cvičení rovnováhy přepojí mozek a ochrání tě před pádem. A dechová technika zvrátí buněčné stárnutí a rozproudí vše ostatní. 6 návyků. Každý z nich je účinný sám o sobě, ale dohromady vytvářejí biologickou proměnu, která může přidat desítky zdravých let po 60. Začni zítra ráno jedním návykem. Příští týden přidej další. Za 6 týdnů budeš mít ranní rutinu, která točí tvoje biologické hodiny zpět. Není to tvoje chyba, že ti tohle nikdo dřív takhle nevysvětlil. Ale teď to víš. Volba, kterou uděláš zítra ráno, není jen o jednom dni, je o tom, jestli budeš v 85 letech v plné síle, nebo jen přežívat. Jestli budeš cestovat a radovat se z vnoučat, nebo bojovat s každodenními omezeními. Tvoje budoucí já závisí na rozhodnutích, která učiníš v příštích 24 hodinách. A teď máš v rukou to, co potřebuješ, aby ses tam dostal. Pokud tě tohle video oslovilo, dej mu like a odebírej kanál, ať ti neuniknou další tipy. Napiš do komentáře svůj věk a odkud sleduješ. Každý komentář osobně čteme. Díky za sledování.